Tak dobrý den ještě jednou, vítám vás, jsme rádi, že jste přišli v hojném počtu, ještě jako poučené publikum, jak jsem si mohl podívat do seznamu prezence. Dnešní téma je stárnutí populace, ekonomická hrozba nebo nové podnikatelské příležitosti. Ty debaty budou dvě. Ta naše první se bude týkat využívání zkušeností starších pracovníků, ale než se pustíme do debaty, než představím hosty i sebe, jak velí slušnost, tak poprosím Jakuba Klepala, ředitele Keynote, aby řekl pár slov na úvod k té debatě, proč se koná a o dalších souvislostech. Děkuji, Roberte. Dobré ráno. Děkuji, že jste přišli. Já nebudu mluvit dlouho. Já bych vás jenom chtěl pozdravit a představit vám ten projekt Nestárneme, který touto dnešní akcí zahajujeme. Inspirací pro tenhle projekt byla moje maminka, která před několika lety zakládala nadační fond Veselý senior, který si vytkl za cíl zlepšit pohled na stárnutí a zamyslet se nad tím, jak zlepšit postavení seniorů a jak je zapojit účelněji, efektivněji, užitečněji do společnosti, jak vlastně zdůraznit ten fakt, že jsou plnohodnotní občané této země, že mají stále svoji energii a zkušenosti a důležitý vklad, který můžou nám všem přinést. My jsme na to chtěli navázat, na tuhletu myšlenku. Proto jsme rozjeli projekt Nestárneme, který se má v sérii diskuzí tematicky zaměřených věnovat právě této problematice, má se věnovat tomu, jak se vypořádat s otázkou demografické změny, s otázkou stárnutí populace a jak celý tento proces pozitivně využít a obrátit ho ve prospěch společnosti. Než předám slovo panelistům, tak bych jenom rád poděkoval partnerům tohoto projektu, což je zastoupení Evropské komise v České republice a společnost RWE. A také bych rád vás pozval na občerstvení během přestávky, které pro nás zajišťuje Stará garda takzvaná, což je skupina starých kuchařů a cukrářů, kteří právě nám chtějí ukázat a úspěšně ukazují, že jejich celoživotní zkušenosti se s věkem nestrácejí, ale že zrají a že to občerstvení, které nám nabídnou, bude vynikající. Takže bych vás potom rád pozval i na toto. A s tímto předávám slovo Robertovi Břešťanovi a děkuji vám, že jste přišli. Tak já také děkuji. Mohu potvrdit, že koláčky jsou vynikající. Už jsme měli předtím, než jsme přišli sem před vás si sednout. Tak já bych začal tím, teda moje jméno je Robert Břešťan, jsem z týdeníku Ekonom a vemu to takhle odprava v rychlosti. Jan Bubeník, zakladatel a řídící partner Bubeník Partners, Jaroslava Hasmanová Marhánková, vědecká pracovnice katedry sociologie z Univerzity v Plzni, Pavel Puf, manažer útvaru strategický nábor z ČEZu a Veronika Račmanová, projektová manažerka HR, která je zodpovědná hlavně za program Diverzita z České spořitelny, o kterém určitě uslyšíme v rámci její debaty. Já jsem na úvod chtěl říct jenom pár slov, protože já tady budu tu debatu posunovat. Vy budete mít možnost samozřejmě minimálně půl hodiny se ptát všech panelistů. Chtěl bych na úvod jenom připomenout, že všichni asi jak v soukromém životě, tak v pracovním životě nějakým způsobem plánujeme v nějakých krátkodobých horizontech nebo střednědobých horizontech a také v dlouhodobých horizontech. Já jsem si našel v této souvislosti hezkou citaci britského ekonoma Johna Maynarda Keynese, že v dlouhodobém horizontu jsme všichni mrtví. Tak, ale než se to stane, no to zní cynicky, ale je to tak, než se to stane, tak určitě chceme všichni zůstat zdraví, aktivní a také dlouho zaměstnatelní, což je právě téma teda té dnešní debaty, jak zaměstnávat lidi ve starším věku, kterých bude nepochybně přibývat. Svědčí o tom i statistiky, o tom bude mluvit, myslím, zejména paní Marhánková. Ale shodou okolností včera vyšly statistiky nezaměstnanosti v České republice, které na první pohled mohou vypadat pozitivně, protože klesla zaměstnanost pod 8%, předtím byla vyšší, ale pořád bez práce je 575 000 lidí a nevím přesně samozřejmě, jaký podíl z nich je těch lidí nad 50 let, nicméně počet lidí bez práce nad 50 let v posledních 2 letech přibyl o 30 000, jak jsem si přečetl. A těch lidí ve starším věku bude nepochybně přibývat.
protože, a teď si pomůžu s citací demografa Jamese Wopela, doufám, že mu nekomolí jméno, jednoho ze zakladatelů institutu Maxe Plancka, a ten nedávno, kde se napsal, že komu je dnes 60, dožije se v průměru 8 a 80 let, 30letí mají šanci dožít se 90, to jsem já, plus minus. A kdo se narodil v několika posledních letech, má zhruba poloviční šanci, že tu bude do 100. Takže pak je samozřejmě otázka, kdy budeme odcházet do důchodu. A než teda už se zbavím slova, tak si dovolím ještě jednu citaci z týdeníku Ekonom, abych si ohrál polívčičku. My jsme tam psali v několika číslech několik textů na téma stárnutí, protože to považujeme za zajímavé téma, jak z hlediska rizik, tak z hlediska podnikatelských příležitostí, které jsou velké, a o tom bude, myslím, hlavně ten druhý panel. A ta citace je následující. Plánovači NASA už mluví o jednosměrných cestách důchodců vědců na Mars. Ti by tam dožili jako první kolonisté, aniž by usilovali o návrat na Zemi. Jo? Ale celý projekt letu na rudou planetu by se tak zlevnil o desítky miliard dolarů a pozor, zájemců o zvláštní expedici je ku podivu dost. Jo? Takže stáří má zkrátka své velké přednosti a o tom teda nechci to zlehčovat, to bylo jen na úvod. A poprosím vás tady teď věnujte pozornost našim panelistům. Jako první promluví tedy Jaroslava Hasmanová-Marhánková z katedry sociologie Západočeské univerzity v Plzni. Tak dobrý den i z mé strany. Vydržte chviličku, než se tady pereme s technikou. Tak ještě jenom dobrý den. Já vás budu teď chviličku na úvod možná trošku nudit věcmi, které možná řada z vás zná a věřím, že se k nim budeme systematicky vracet v průběhu celého toho dnešního dne. A to je vlastně, proč je potřeba si zrovna v tuhle chvíli klást tyhle otázky, které si klade toho, co naše společné setkání. A jak vlastně bude vypadat česká společnost, co se týče demografického vývoje a jaká rizika, výzvy, ale také příležitosti ten proces vlastně sebou ponese. Čili dovolte mi jenom se velice krátce zastavit o tom, jak bude vypadat česká společnost, jaké tam bude zastoupení různých věkových skupin a proč by třeba skupina 50 plus měla být skupinou, které budeme věnovat stále větší pozornost nejenom na trhu práce. Já jsem tady vybrala jenom jednu z demografických prognóz a to je ta nejčerstvější prognóza demografického vývoje, která byla realizovaná Českým statistickým úřadem a v té střední variantě, to znamená ani v té nejpesimističtější, ani v té nejoptimističtější se uvádí, že v roce 2101 bude průměrný věk obyvatel České republiky kolem 50 let. 2101 není až tak vzdálená doba, jak by se nám mohlo na první pohled zdát. Počet obyvatel bude postupně klesat až na hodnotu 7,68 milionů obyvatel, přičemž třetinu obyvatel budou tvořit lidé starší 65 let. Jenom abyste si udělali takovou představu, tak například pro srovnání na počátku 90. let byl průměrný věk lidí v České republice 36,3 let. Lidé starší 65 let představovali zhruba nějakých 12% populace. Čili v tomhle ohledu jsme svědky poměrně dramatického vývoje, co se týče změny věkové pyramidy, co se týče zastoupení jednotlivých věkových skupin. Můžeme bez nějaké příkrasy říct, že česká společnost bude vypadat výrazně jinak v příštích dekádách, než vypadá dnes. To je způsobeno tím dobře známým procesem, který nazýváme takzvaným procesem demografického stárnutí, což je termín, který odkazuje právě k té změně věkové pyramidy a vy určitě o tomhle procesu ještě uslyšíte v těch dalších příspěvcích. To je proces, kterému čelí většina evropských států. Není to globální fenomén, je to kulturně a historicky specifický fenomén, ale Česká republika v tomhle ohledu představuje jednoho z pomyslných lídrů v oblasti populačního stárnutí. My dokonce máme 6. nejpomalejší celosvětově rostoucí populaci na světě, což také znamená, že patříme mezi ty nejrychleji stárnoucí.
V tom kontextu toho demografického stárnutí se často mluví právě o tom zvyšující se podílu seniorů a často jsme svědky takového diskurzu, který vlastně to demografické stárnutí pojímá především v termínu té seniorské populace. Je ale potřeba si uvědomit, že tím hybatelem demografického stárnutí není ani tak to, že bychom žili déle, ale především to, že se rodí stále méně dětí. Čili příčinou toho demografického stárnutí je především ta klesající porodnost, která se dlouhodobě v České republice pohybuje pod tou hranicí záchovy reprodukce populace a kontinuálně se zvyšující délka dožití, která už tady byla zmiňovaná. Nicméně tím hlavním hybatelem je právě ta klesající porodnost, která vychyluje tu pyramidu a vlastně vede k tomu, že v těch vyšších věkových skupinách se najednou objevuje víc lidí než v těch věkových skupinách nižší. My jsme v souvislosti s tím procesem demografického stárnutí často svědky toho, co sociologové a socioložky nazývají takzvanou demografickou panikou, čili určitým strachem, často doprovázeným určitým obvinováním právě třeba seniorské populace, která je představovaná jako břemeno, právě jako riziko ekonomického vývoje, riziko pro sociální systém, zdravotnický systém a tak dále. Nicméně já bych ráda, aby jsme zkusili o tom demografickém stárnutí přemýšlet především jako o příležitosti. Protože to demografické stárnutí není potřeba vnímat jako něco bytostně negativního. Nicméně je to každopádně proces, který vyžaduje nějakou zásadní redefinici toho, jak vnímáme pracovní biografii, jak vnímáme produktivitu, jakým způsobem vnímáme postavení seniorů ve společnosti. Čili není to něco, co by bytostně mělo být uvěnčováno těmi přídavky krize a riziko. Ale každopádně je to něco, na čím bychom měli přemýšlet a měl by nás to vést k novým úvahám o tom, jaké místo seniorů ve společnosti a jak třeba strukturujeme tu pracovní biografii. A v tomhle úhlu pohledu, když se podíváme na postavení té generace 50 a plus na trhu práce v České republice, tak ten obrázek není příliš optimistický. Za prvé se setkáváme s tím, že věk hraje velice zásadní roli v různých procesech spojených s trhem práce. A že například bezprostřední zkušenost se ztrátou vlastního práce u sebe či někoho blízkého z důvodu, že se zdál zaměstnavateli příliš starý nebo stará, má 32% populace. Čili že věk vstupuje do rozhodnutí o zaměstnávání osob a že vyšší věk se stává v poměrně výrazném procentním zastoupení důvodem toho, proč lidé práci ztrácejí. A podle například reprezentativního průzkumu Share se v České republice na trhu práce nepohybuje 41% osob ve věku 50 až 64 let, kteří netrpí žádnými vážnějšími zdravotními problémy. Čili že 41% lidí v téhle věkové kategorii 50 až 64, kteří nemají žádné vážnější zdravotní problémy, už na trhu práce nepůsobí. Pro srovnání například ve Švédsku se jedná o 18% lidí se stejnými charakteristikami ve stejné věkové skupině. Tím v žádném případě nechci říci, že by každý, kdo je alespoň relativně zdravý, měl pracovat a měli bychom všichni časově jakoby nuceně na ten trh vracet nebo je tam nutit zůstat. Nicméně tyto údaje poukazují na to, že poměrně výrazná část lidí je potenciálně z toho trhu práce vytlačována ve věku, kdy ještě mají síly, byli by potenciálně ochotni pracovat a o zaměstnání stojí. A na trhu práce ale působí řada těchto bariér, které nějakým způsobem brání tomu aktivnímu zaměstnávání, především té skupiny 50+. A Česká republika v tomhle ohledu je zemí, která alespoň podle sociologických průzkumů má poměrně jakoby silné věkové povědomí na trhu práce. Čili například 65% populace se souhlasí s tím výrokem, že v práci prostě záleží na tom, kolik je člověku let. A to zvláště v těch jakoby momentech, kdy se rozhoduje o přijetí do zaměstnání, propouštění, povýšení či zvýšení platu. Čiže zaměstnanci jsou vlastně v těchto klíčových momentech posuzovány nejenom na základě svých kompetencí, ale také na základě toho, kolik jim je let.
A tady máte v tom grafu dole dílčí výsledky Eurobarometru z roku 2012, kde se byli lidé dotazováni na otázku, jak jsou podle vás vnímáni lidé 55 plus ve vaší zemi. Modrá, ta světle modrá barva označuje zcela pozitivně, červená zcela negativně, oranžová ani tak a ta tmavě modrá a je to vyjádření a nevím. Když se podíváme na Českou republiku, tak uvidíte, že 54% z těch dotázaných uvedlo, že se domnívají, že ty lidé 55 plus jsou v České republice vnímáni zcela negativně, což je mnohem víc, než je třeba i evropský průměr, kde to zastoupení bylo 28%. A to procentuální vyjádření těch zcela pozitivních odpovědí bylo dvakrát větší než v České republice. Čili v tomhle ohledu i Česká republika i v tom evropském srovnání není zemí, která by alespoň na úrovni těch představ a předsudků byla k té generaci 50 plus zcela přívětivá. Tak jenom abych krátce shrnula to své povídání a vztáhla se tady k těm termínům krize, příležitost, hrozba, které rezonují v tom titulu toho našeho setkání. Je potřeba si uvědomit, že lidé vyššího věku budou představovat stále významnější složku populace. To je fakt a nic z těch současných demografických prognóz nenaznačuje, že by se to mělo nějakým způsobem změnit. Rizikem ale není tenhle samotný proces, čili nemá cenu demonizovat demografické stárnutí, nemá cenu ho a priori spojovat s nějakými jako riziky, negativními dopadami. Rizikem je ignorování důsledku tohoto procesu. Čili rizikem je, pokud se budeme tvářit, že se česká společnost nemění, že se nic neděje, že prostě žádné změny se nedějí. Protože společnost je samozřejmě dynamická a vždycky bude. V tomhle ohledu je demografické stárnutí jednou z těch změn, kterými společnosti prochází. Tím rizikem je, pokud se rozhodneme tohleto ignorovat. V tomhle ohledu bychom se měli zamýšlet právě na tu potřebu redefinovat třeba tu společenskou představu o té produktivní biografii, čili kde si představujeme, že končí ta takzvaná produktivní biografie, přehodnotit nebo nově přemýšlet o těch představách, které máme o tom, kdo je dobrý, produktivní zaměstnanec, jak má vypadat práce, jak má vypadat úvazek, plný úvazek a tak dále. A také to potřeba přemýšlet o té roli starších lidí ve společnosti, o těch stereotypech, které jsou s nimi spojeny, o tom, jakou roli stáří vymezujeme i my v našich představách o životě a jaké místo je seniorům ve společnosti obecně přiřazováno. To jsou nějaké výzvy, které nás čekají a rizikem je, pokud na ně nebudeme reagovat. V tomhle ohledu já jsem ráda, že jsme měli i tuhle příležitost se tady sejít a pokusit se tady na těchto věcmi přemýšlet. Čili já děkuji za pozornost. Já také děkuji. Nejen přemýšlet, ale i diskutovat. Budete, jak jsem řekl, mít příležitost ptát se, až uděláme takovéto kolečko úvodní, takže prosím, jestli vás napadají bezprostředně nějaké otázky, jak si je poznamenejte a budete mít možnost je nepochybně položit. Teď dostane slovo Jan Bubeník, zakladatel řídící partner Bubeník Partners. Dobré ráno. Tak naše firma hledá ročně okolo 25 až 30 generálních ředitelů nebo odborných ředitelů, takže já se budu tomuto tématu věnovat z pohledu té praktické zkušenosti. Začnu možná anekdotou. Myslím, že loni mi volali novináři z nejmenového deníku tak jako skoro s takovou senzací, že věk top managementu, průměrný věk jako se zvýšil o 5 let. Já jsem říkal, jak si to vysvětluju, jestli ta moje zkušenost je taky taková. Já jsem říkal, no a s čím to srovnáváte? A tak jako se podívali, šustili papíry a to minulé šetření bylo před 5 lety. Tak já jsem říkal, že by ty lidi stárli, prostě jako, že by plynul čas. No, to je před, řekněme, 5 lety, kdybyste se podívali na představenstva
velkých českých firm a poboček těch zahraničních firm v Čechách, tak byste tam našli, že takových 85 až 90% lidí bylo mezi 35 a 40 lety. Ono taky i ta reakce na tu finanční krizi byla, já tomu říkám, kolektivní slepota prostě té jedné generace, která zažila jenom jednu část toho ekonomického cyklu. Tam, kde ta diverzita nebyla, nebo byla i věková a byli tam lidé ze zahraničí, kteří zažili několik ekonomických cyklů, tak když to vypadá jako bouřka, dělá to hluk jako bouřka, tak je lepší si vzít deštníky, anebo je lepší rovnou utíct a případně sklidit to seno, aby nenamoklo. A v té neskušenosti s tou krizí, jakým způsobem se na ní připravit, jak na ní reagovat, bylo jednoznačně vidět, že tam, kde prostě zkušenosti si nenačtete, ani vás je nikdo nenaučí, většinou ty chyby musíte si odžít sami. A případně je dobrý, když nejste pionýrem úplně všech slepých uliček a neučíte se za peníze a čas toho daného zaměstnavatele nebo za svoje. Takže myslím si, že od toho momentu já osobně vidím docela velkou změnu vidění nebo vnímání věku pro seniorní management a vidím, že i relativně mladší ročníky se začaly tou věkovou diverzitou a tou diverzitou toho talentu a té zkušenosti zabývat. V Čechách asi ty nejnižší hrušky visí, co se týče obecné diverzity v zaměstnávání nebo obecně v rozpoznání roli žen v managementu, na to, jakým způsobem přispívají k větší zdravosti a příjemnějším prostředí, ale i efektivitě a větším finančním výkonům ve firmách. A ta druhá skupina je opravdu 50+. My jsme pomáhali v jedné firmě udělat docela jednoduché cvičení, které lze dělat jak ve firmách, tak prostě obecně ve společnosti na úrovni, já nevím, komunit ve městě, ve vaší čtvrti. To, co my jsme dělali pro tuhle firmu, kde měli relativně hodně absolventů a zase relativně hodně lidí v předdůchodovém věku. A ty dvě skupiny pochopitelně nenacházely v tom pracovním procesu moc příležitostí se poznat jinak než jako určité kapacity nebo jako někdo, kdo má něco dodat. Ale jinak v podstatě mě hrozně dráží tím, jak je jiný. Tak jsme udělali to, že ty lidi jsme dali dohromady a ti mladí učili ty starší, jak používat BlackBerry, jak používat intranet, jak používat prostě technologické zařízení, jak si nainstalovat na svůj mobil Skype, abych zavolal svý dceři do Austrálie. A zase ty starší pomáhali těm mladším s jejich vztahy, jak balancovat osobní život se svojí kariérou. A najednou ti lidé docela přirozeně přišli na to, že mají hodnotu, že jsou nějakým způsobem zajímaví a ten generální ředitel, který řídil docela velkou procesní a změnu, tak najednou zjistil, že mladý kluk z marketingu volá svýmu kamarádovi do IT a naopak. A najednou ta firma se hýbala dohromady a ty lidi se prostě začali stýkat ve svém volném čase, začali si opravdu vyměňovat zkušenosti, začali se navštěvovat a najednou prostě našli k sobě cestu a to zbližování generací potom vlastně si ty lidi vzali do svých rukou a už to nikdo nemusel nějakým způsobem stimulovat nebo jim dělat nějaký povinný program. Takže to je něco, co lze aplikovat skoro kdekoliv. Je zcela jednoznačný a věda to a čísla to potvrzují, že když starším lidem dáme možnost participovat na něčím, co je hodnototvorný a užitečný, tak a dokonce, když se to podporuje z veřejných rozpočtů, tak to nakonec je pro makroekonomicky pro tu společnost jednoznačně výhodné. Jsou i v Čechách, není jich moc, firmy, které mají takzvané absolventské kluby nebo alumni kluby, kde prostě lidi, kteří i odešli do důchodu, ale měli ten dres té firmy celý život, tak se s nima snaží stále držet kontakt různými způsoby.
Dokonce mají dobrovolnické programy, že třeba lidé, zvlášť jako v R&D, ve výzkumu a vývoji, tam stále mají možnost prostě docházet a mají tam třeba jednou za měsíc, tam mají kafe nebo víno s těmihle, řekněme, bývalým partizány, který jako challengeujou a snaží se oponovat, anebo naopak prostě dávat určitý nápady k vývoji nových produktů a minimálně je to vtahuje do hry a připadají si prostě, že o ně někdo stojí. Je to věc, která těm lidem pomáhá neupadat do stařecké demence, neupadat do depresí a celkově na lékařích, prášcích a dalších intervencích ten stát uspoří a zároveň prostě ta mezigenerační solidarita a vůbec to, jakým způsobem ta kvalita života těch lidí výrazně stoupá. To, jakým způsobem se obecně v zahraničí tahle věc stimuluje, protože je výrazně dražší mít třeba na jednu práci 2 starší lidi, nebo naopak matky na mateřský, nebo který přišli z mateřský dovolený, tak většinou ten stát nějakým způsobem daňově zvýhodňuje, když máte potom 2 lidi na jednu práci, protože musíte mít spoustu těch nákladů zdvojených. O tom může možná kolega Puf z ČEZu popovídat. Ale my jsme viděli, že před takovými 10 lety do těch top manažerských pozicí buď explicitně nebo spíš implicitně vám řekli, že chtějí někoho okolo 40. Dneska i díky tomu, že ta moje porevoluční generace už jako tlačí tu 50, tak jako to přirozeně ti lidé zjišťují, že ještě že se nic nestalo, že by prostě jim někdo něco vypnul ze zásuvky a oni přestali pracovat. A vidíte, že ta zkušenost i s tou energií prostě tam je. A my jsme třeba před 2 měsíci umístili na pozici číslo 2 ve firmě provozního ředitele 65letého pána, který prostě každý den jezdí na kole, hrozně ho baví život, má i malé děti a my pochopitelně v těch individuálních případech máme čas na to trochu nastavit to zrcadlo na to, jakým způsobem ti lidé budou přínosem pro tu firmu, jak dobře doplní i tu věkovou strukturu. A jak budou právě i oni ze své zkušenosti schopni nějakým způsobem zaangažovávat i ty starší ročníky. Ne všude najdeme úplně otevřené ucho, jako určitá věková diskriminace tady díky, já bych řekl, té ruptuře v roce 89, kdy řada těch zahraničních firm především nechtěla staré psy učit novým trikům a vzala si spíš absolventy a řekněme do těch investovala, tak v tuhletu chvíli si myslím, že ta věc se mění. Ve Finsku, které je pro mě zajímavým příkladem, již před 20 lety udělali národní program, kde proškolili šéfy těch top firm, jako byla Nokia a podobný, a v takzvaném age managementu, což není jak zacházet se starými lidmi, ale je to celý životní cyklus a jakým způsobem rozlišovat mezi potřebami jednotlivých věkových skupin od těch absolventů až řekněme po ty lidi, kteří by měli být formálně v důchodu, ale můžou ještě být velice platnými. I u nás dochází k tomu, že musí generální ředitelé podle vnitřních pravidel firem třeba odcházet do důchodu. Naposledy to byl třeba Pavel Kavánek, který v 65 musel odejít z čela ČSOB. Jestli to je dobře nebo špatně, to je možná otázka ještě jiná, ale možná bych v tuhle chvíli skončil s tím, že si myslím, že se to trochu mění a tak, jak jsme před 10-15 lety začínali s určitou osvětou o tom, že by bylo fajn mít trošku víc žen v top pozicích managementu, tak si myslím, že ta společnost je zralá i na to začít prostě debatovat, jaká je hodnota našich starších kolegů a co se od nich můžeme naučit. Já děkuji. Vy jste řekl, že vás tlačí 50, ale vy máte ohromnou výhodu v tom, že jste pořád studentský vůdce. Takže... Vždycky přijde jako bývalý žák základní školy.
Pojďme dál. Pavel Puf, manažer útvaru strategický nábor, z ČEZu. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já bych možná použil toho, co říkal tady kolega Bubeník. Jsem ze skupiny ČEZ a musím říct, že když vezmu to, co říkal, o tom stárnutí toho top managementu a k tomu přidám to, co říkala tady paní kolegyně, tak řeknu jedno takové číslo, že možná někdy v roce 2020-2025 dosáhne skupina ČEZ průměrného věku jako populace České republiky v roce 2100. Že jo? Tak to bylo, čili 50 let. My jsme firma, která je ve své podstatě, když použiju takové to škaredé slovo, stará. Průměrný věk je nad 45 let ve společnosti, ve skupině ČEZ a máme před sebou v podstatě problém řešit tohleto stárnutí. A možná, než zkusím říct některé věci, které se nám daří, tak řeknu první a základní věc, a to je, že tenhle ten problém, nebo tuhletu výzvu, nebudu říkat problém, ale budu říkat výzvu, musí v prvé řadě uchopit manažeři. Manažeři všech společností, kteří se s tím budou muset nakonec vypořádat, a bez pochopení této výzvy manažery ten problém budeme řešit jen velice těžce. Protože co je nejjednodušší? Nejjednodušší pro manažera, ale na to, aby dosáhl svých cílů, které má stanoveny a které nejsou mnohdy vůbec jednoduché, je najít si mladého člověka plného energie, který ten výkon odvede a přinese mu to, co on potřebuje. Možná i za cenu drobných chyb, které se v průběhu toho plnění stanou, a hlavně, že je splněno. A já si myslím, že pokud si manažeři neuvědomí to, že určitá struktura toho týmu, který řídí, ať už se jedná o věkovou strukturu, nebo ať už se jedná o strukturu, o které tady taky byla řeč, a to je muži, ženy, že když bude manažer chápat to, že tato struktura může mu v mnohém pomoci a že každý v tom týmu přináší nějakou svoji přidanou hodnotu, ať je to mladý, starý muž nebo žena, tak bez tohoto pochopení ten problém zůstane problémem a nebude to k řešení. A proto říkám, že je to spíš výzva o tom přesvědčit manažery, aby mysleli v tomhletom směru a aby uvažovali o těch svých týmech v duchu diverzity nebo různorodosti, chcete-li. Druhou obecnější poznámku, než řeknu některá čísla z té praxe, druhá poznámka se týká, a teď jsem ji úplně zapomněl, protože mě vypadla z hlavy. Dobře, půjdu na ty konkrétnější, možná, že si vzpomenu. Já už bohužel na rozdíl od kolegy Bubeníka netlačím, ale táhnu, takže já už si to můžu dovolit a to je možná zrovna ukázka toho, jak ta generace. A já už jsem si dokonce vzpomněl, děkuju. Děkuju, Roberte, to bylo fakt trefné, vy jste mi pomohl. A to je v tom programu, který jste asi dostali a který jste asi všichni četli. A v tom programu u toho panelu 1 je napsáno klást větší důraz na propojení generací na pracovišti a na age management. Ta druhá obecná poznámka je o tom, že age management není jenom o těch stárnoucích, ale že age management je ve své podstatě i o těch mladých. A že pokud chceme hovořit o age managementu, což se i mně zprvu zdálo, že jsem si to vždycky spojil s tou kategorií 50+, ve které patřím, tak že to není dobrý náhled na tuto problematiku a že musíme se dívat v podstatě na celý pracovní život toho člověka od doby, kdy studuje, až do doby, kdy odejde do toho důchodu, a je dobré, aby udržoval ty kontakty a vazby na své okolí a možná i na to své bývalé pracoviště. O tom taky mluvil
kolega Bubeník. A to bych byl strašně rád, kdyby se změnilo, protože si myslím, že u nás v České republice ten age management je spojený spíš tou kategorií starších a ne mladších. Takže to je druhá poznámka. Jinak, jak se nám daří ve skupině ČEZ v podstatě řešit problematiku stárnutí těch našich firem, které v té skupině jsou, a jak pracujeme s lidmi, kteří ten průměrný věk mají nad těch 45 let dneska. My se samozřejmě snažíme o to využívat jejich zkušeností, jejich znalostí k tomu, aby tu firmu vedli dál. A těch zkušeností využíváme k tomu, aby vychovávali tu mladší generaci, která přichází. To znamená, že využíváme jejich největší přidané hodnoty, a to jsou ty znalosti, které by měly předat těm mladým, neskušeným, ale o to dravějším a rychlejším. Na to, aby mohli předávat tu zkušenost a na to, aby byli schopni odvádět výkon, tak se snažíme pečovat o jejich zdraví. To znamená, že v okamžiku, kdy překročí určitou věkovou hranici, tak ta péče, která je vyvolaná ze strany zaměstnavatele o zdraví, o které by měl každý pečovat sám, je mnohem intenzivnější a snažíme se pomoci těm lidem v tom, aby ve své podstatě vydrželi díl a vydrželi do toho neustále se vzdalujícího důchodu, protože každému se nám to pořád nějak načítá a přičítá. Takže podmínkou na to, aby byli v tom věku starších a aby žili aktivní život i po ukončení své pracovní kariéry, tak je důležité, aby byli zdraví a aby si to mohli užít ve své podstatě. Samozřejmě je u nás, já už jsem to naznačil, snažíme se je pomocí nadačního fondu, který se jmenuje Nadační fond Senioři skupiny ČEZ nebo klubu důchodců, udržet v kontaktu s firmou a udržet je v podstatě v kontaktu s bývalými kolegy a s tou problematikou, kterou třeba celý život řešili, protože práce v energetice je práce většinou, dalo by se říct, na celý život. U nás ta fluktuace je ve své podstatě minimální a lidi, kteří jednou do té energetiky přijdou, tak už v ní vydrží poměrně celou svoji pracovní kariéru. Takže máme i tyhle kluby, ve kterých se snažíme udržet je v té aktivitě a v tom kontaktu, protože i to má vliv na kvalitu jejich života v době, kdy už jsou za tou hranicí toho důchodového věku. Před jejich odchodem se snažíme řešit taky tu náročnost té práce. Asi těžko budete chtít, aby vám montér v 60 letech vylezl na stožár vysokého napětí, stejně jako 30letý mladý muž. Takže se snažíme je i v té etapě po těch 50 svým způsobem umístěvat na pracovní místa, na pracoviště, která jsou méně náročná, a dát jim ve své podstatě tu práci možná mnohdy i náročnější, co se týká právě těch znalostí a zkušeností, využít opět té jejich životní zkušenosti. Takže těch programů, které jsou, u nás funguje dost. My se snažíme o to, abychom ty věci podporovali to složení těch týmů, aby bylo různorodé. Možná to, co jsem říkal, když jsme měli to kolečko před tímhletím vystoupením, 10% nových nástupů do skupiny ČEZ jsou zaměstnanci starší 50 let.
U nás přesluhuje nebo nevyužilo možnosti odejít do starobního důchodu skoro 200 zaměstnanců. Nejstaršímu zaměstnanci ve skupině je 71 let, máme na druhém a na třetím místě 70-tníky, takže když bych vzal jenom kategorii 65+, tak je to okolo 60 zaměstnanců. I to svědčí o tom, že tihleti naši kolegové, kteří už mají nárok na důchod, jsou schopní odvádět ten výkon kvalitní a že nemáme pocit, že by bylo nutno je nějakým způsobem z těch pozic vytlačovat. A možná poslední informace k těm 60, ne všichni jsou manažeři. Možná to by taky si každý hned sepnul, že 60 přesluhujících manažerů z těch 60, kteří jsou 65+, je zhruba 12 až 15 na pozici řídících. Zbytek jsou normálně technici, anebo dokonce i lidi v provozu, elektrikáři. Takže to snad jenom na úvod, já spíš budu rád, když se na něco zeptáte a když vám budu schopen odpovědět. Děkuji. Také děkuji. Veronika Račmanová, projektová manažerka z České spořitelny, program Diverzitas. Děkuji. Dobré dopoledne. Já vám řeknu něco na úvod o programu Diverzitas a o tom, jak vůbec age management ve spořitelně vnímáme a jaké aktivity v této oblasti vyvíjíme. Ještě blíž. Já se tady takhle přisunu k vám. Mikrofon. Tak se odsunu teda. Je to zapnutý? Hello? Jo. Jenom na úvod. Česká spořitelna má 10 000 zaměstnanců. Průměrný věk v České spořitelně je 39, takže jsme taková firma ve středních letech, dá se říct. A zaměstnanců nad 50 máme 1800, což je docela velká skupina vzhledem těm 10 000. Jak vnímáme diverzitu? Vnímáme ji jako harmonii a snažíme se to vysvětlovat na příkladu Filharmonického orchestru, kde ještě na úvod proč, protože diverzita je spojená mnohokrát ve vnímání manažerů, vůbec všech zaměstnanců s genderovou problematikou a s tím, že se snažíme tlačit ženy někam do managementu a mě tohle hodně popuzuje. A snažím se pořád vysvětlit, co je principem diverzity jako takový, že je to o různorodosti, že to je o oceňování individuálních přínosů, těch kladných stránek a o tom, co každý má za speciální kompetence, což na tom příkladu u toho orchestru je krásně vidět, kdy vlastně Filharmonický orchestr je fantastický právě v tom, že je složený z lidí, kteří mají každý specifické dovednosti a schopnosti a právě proto můžou fungovat tak, jak fungují a správná firma nebo firma, která diverzitu chápe tak, jak skutečně je, tak by měla fungovat na podobném principu. Spořitelna se diverzitou zabývá už od roku 2008 a čím dál tím víc vnímáme, že to je opravdu o vysvětlování toho principu té diverzity. Vize je taková, že diverzita bude, nebo ta různorodost, bude součástí každého rozhodovacího procesu ve firmě. Že to není o jednotlivých projektech, o tom, že nejsme sociální skupina, která se snaží podporovat matky a starší lidi a postižený zaměstnance, a že to je o té různorodosti, o té možnosti objevit v každém člověku ten potenciál, ty jeho speciální kompetence a využívat je. Age management jako takový, to je jakoby k diverzitě k tomu programu. Age management jako takový, jak už říkali kolegové, jeho kolébka je ve Finsku, nicméně já si myslím, že my můžeme se tam inspirovat, ale asi nemůžeme úplně přijmout jejich nástroje, modely, protože máme jinou mentalitu a myslím si, že tady si musíme poprat sami s tím, jak máme nastavené vnímání, jak o tom přemýšlíme jako společnost, ne jako Česká spořitelna, ale jako společnost, jako česká společnost. Je důležitý, což také kolegové zmiňovali, že age management není jenom o skupině 50+, ale že to je vlastně o dívání se na firmu z pohledu věkové struktury. Že to je o tom, že když
První fáze je zhruba od nějakých, když to zjednoduším, 20 do 30, kdy vlastně ze studenta se stává zaměstnanec a má nějaké potřeby specifické. Očekává flexibilitu, je to generace Y, které jsou ještě specifičtější, už v tom, že vlastně generace Y nastupuje do firem, které jsou řízeny generací X. A ten střed je obrovský. Nejenže mají jiné očekávání na plat, na práci, na to, jak budou fungovat, ale i ten střed s realitou, že jsou kolikrát strašně v šoku a překvapený. A ještě mi jich někdy líto, že jsou opravdu jako naprosto v šoku, že nechápou vůbec, jak ta firma funguje. A mají nějaké potřeby. Když je to další 30 až 40, což je období, kdy zakládáme rodiny, máme hypotéky, takže tam je důležitá stabilita, je tam důležité to, aby jsme mohli skloubit rodinu a práci, to znamená flexibilní formy práce. Věková skupina 40 až 50 je, dá se říct, vrchol kariéry, to znamená, tam je to hodně o seberozvoji, na druhou stranu už tam zasahují problémy sandvičové generace, to znamená zase flexibilní formy práce a tak dále. A 50 až 60 je takový jako vrchol zkušeností a když se s těmi lidmi stýkáme bezpořitelně, tak je tam hodně cítit, že chtějí předávat ty své zkušenosti, že se chtějí podílet na tom, že to, co nazbírali za těch spoustu let, takže chtějí předávat. Na druhou stranu už tam zase můžou být nějaké zdravotní problémy, zase mohou mít zájem o částečné úvazky a tak dále. Když řeknu konkrétně, co pro ty jednotlivé skupiny bezpořitelně děláme, tak pro tu skupinu 20 až 30 máme hodně propracovaný adaptační proces, protože, jak jsem říkala, bezpořitelně 10 000 zaměstnanců a těch pozic jsou stovky, takže na těch pozicích, kde těch zaměstnanců je víc, tak ten adaptační proces je velmi propracovaný. Je tam stínování, stáže, máme pro ně kariérní mapy a poslední dobou se snažíme věnovat hodně vysokoškolským studentům. Jsme v kontaktu docela intenzivním s vysokýma školama, chodíme na jejich akce, na přednášky, povídáme si s nimi o tom, co to znamená pracovat v bance. A kolegové, když byli začátkem tohle roku třeba na VŠE, tak když se ptali, kdo z vás by chtěl pracovat v bance, těch 30 studentů, tak všichni zvedli ruku. Říká, dobře, a kdo z vás ví, co se dá dělat v bance, tak nikdo nezvedl ruku. A už neměl smysl pokládat otázku, a co byste teda chtěli dělat konkrétně vy. Takže se snažíme i osvětu v tomhletom smyslu a dát v tom nějakou podporu. Pro věk 30 až 40 máme, teď budeme implementovat metodiku na flexibilní formy práce, budeme dělat roadshow po regionech a máme projekt ČÁP, který se snaží už právě od roku 2008, ten nejstarší projekt, snaží se podpořit návrat rodičů, protože máme 1000 maminek a 3 tatínky. Jsme na ně strašně hrdí, v březnu nám přibyl 3. Takže se snažíme, jsme s nimi v kontaktu, máme 8 setkání s nimi v průběhu celého roku, jezdíme do regionů, vždycky se toho účastní někdo z boardu, aby jim řekl, co nového se děje v bance, máme pro ně speciální portál, komunitu na Google a tak dále, a tak dále. Pro tu skupinu 40 až 50 máme už druhým rokem hodně rozvinutý coaching, máme teď nový mentoringový program, máme pro ně koučovací kavárny, sportovní kluby, ty flexibilní formy práce a velkou škálu rozvojových školení. A pro skupinu 50 a 60, což je ta skupina, o které se budeme dneska asi bavit nejvíc, tak my jsme to v loňském roce pilotovali na 12 dobrovolnících, kteří vlastně nám sdělovali, jaké jsou jejich potřeby a co by si přáli. A v lednu jsme to docela rozjeli. Dělali jsme s nimi setkání, kde jsme se bavili o tom, co by chtěli, jak to vnímají a co očekávají, že pro ně firma může dělat. A na základě toho už jsme něco zrealizovali od začátku roku. Máme školení Univerzita 3. věku, kde vlastně jsou školení speciálně pro ně, protože spořitelna má těch školení opravdu strašnou spoustu a oni se v tom už těžko orientovali, takže jsme vybrali školení, které jsou speciálně pro ně, které by ocenili a má to nějaký systém, protože spořitelna je na Google, tak zase pro skupinu 50+ to bylo komplikovanější. I jsme viděli z analýz, že to nevyužívají tak, jak by mohli, takže máme speciální školení pro skupinu 50+. Ten projekt Moudrá sova je nejaktivnější z těch všech, co v rámci programu Diverzitas je. A je to proto, že ty lidi nad 50 sami z banky, aniž by někdo oslovoval,
nás kontaktují, ale my bychom v tom chtěli něco dělat. Jedna kolegyně, protože jeden z těch požadavků ze setkání s těmi lidmi bylo, že by chtěli angličtinu. Spořitelna to nemůže dovolit, tak jedna z těch zaměstnankyň, která je expatka, říká, super, já to udělám. Takže ona si sama připraví koncept, všechno si nastuduje, zabouke si místnosti a ty hodiny jsou vždycky plný a je na to úžasný ohlas. Máme na Google komunitu speciální pro skupinu 50+, kde po těchto hodinách oni sami začali dávat komentáře v angličtině. A je to strašně jako vidět, že fakt jako chtějí. Další kolega říkal, Veroniko, bylo by super, kdyby jsme ty mláďata dali jako, nechali je setkat se s náma, protože to bude hrozně přínosný, že uvidíme, jak to funguje. A on připravuje ve spolupráci s náma koktejl XYZ, kde bude mít hosty a budeme vlastně si povídat o tom vlastně něco podobného, o čem mluvil pan Bubeník, že to nejsou prostě jakoby dvě odlišné skupiny, ale že mají něco společného a můžou si spoustu věcí předávat. Teď budeme dělat roadshow, máme s nimi neformální setkávání a tak dále, tak dále. Tak a co připravujeme do budoucna? Jsou to dvě důležité věci. Jedno je kariérní poradenství, protože mně se strašně nelíbí, že člověk v 50 je vnímaný jako člověk, který už je odepsaný, protože v 50 letech má před sebou minimálně 15 let práce. A to je obrovský množství zkušeností a práce, kterou může odvést. Takže my chceme nabízet kariérní poradenství, i o to mají zájem, takže to je to, co připravujeme na druhou polovinu tohoto roku. A bude to hodně o komunikaci. O komunikaci o tom, co znamená diverzita, že cílem toho programu není, aby v každém týmu byla matka 50+ AOZP, že cílem je opravdu něco jiného. A strašně moc se potýkáme s tím vnímáním. To já vnímám jako obrovský problém a obrovskou výzvu vysvětlovat to tak, jak to opravdu je, aby nedocházelo k zkomolení toho, že age management je o skupině 50+. Asi jenom na závěr z mých zkušeností je to vlastně o tom, že není to o nich, o skupině 50+, je to o nás. Je to o našem vnímání člověka v 50, je to o vnímání manažerů člověka v 50. Není to o tom, když na pohovor přijde v 50letý člověk, tak není to ani tak o jeho schopnostech, jako o tom, co má ten manažer v hlavě, jaký má nastavení, jaký má představy, co se na ní hrne z médií a tak dál. Je to o tom, jak funguje česká kultura a česká společnost jako taková. Takže není to o nich, je to o nás. A to je to, co musíme změnit a proč je dobře, že se o tom bavíme. Děkuji. Tak jsme se přesunuli zhruba do půlky toho vymezeného času a blíží se velmi rychle čas, kdy můžete klást své otázky takhle z publika. Já bych s dovolením využil právo moderátora ptát se a začal bych asi stejnou otázkou pro všechny. A ovšem budu samozřejmě rád, pokud jste si dělali poznámky z toho, co říkali vaši kolegové, abyste klidně bezprostředně reagujte na to, co padlo, i když ten časový odstup je možná delší. Nicméně začal bych paní Marhánkovou. Vy jste na konci řekla super důležitou větu, která vlastně kterou svou řeč ukončila se paní Račmanová. V podstatě, že rizikem není ten proces stárnutí, ale rizikem je to ignorování důsledků. Takže máte nějakou metodu, nějaký návod, jak pro stát, tak třeba pro firmy, co s tím dělat? Možná spíš pro stát, než pro firmy, protože to vypadá, že firmy si tu situaci uvědomují a aspoň některé se s tím snaží něco dělat. Tak možná začněme u vás. No tak kdybych měla nějakou jako jednovětnou vyčerpávající odpověď na tohle, tak bych určitě se dělala někde jinde. Já myslím, jakoby, že dobrým jako znakem je, že se kupí i tyhle typy setkání, že i ten koncept age managementu, který před pár lety byl absolutně neznámým v českém prostředí, tak najednou se stává jakoby mainstreamovou součástí HR politik a je jakoby velice popularizovaný a objevují se i ty nový termíny, které vůbec
dřív nebyly v tom diskurzu, jako je třeba sandvičová generace. V tomhle ohledu si myslím, že tohle je nějaký jakoby první krok, který můžeme dělat na úrovni třeba neziskových organizací. Samozřejmě to je jako otevření té debaty, což je jako první krok, ale jako velice jako nedostačující. A tady už zaznělo v tom, že prostě co se týče nějaké jakoby zaměstnanecké politiky, kultury prostředí na tom pracovišti, tak tam prostě jako ty otěže drží v rukou ten management nebo ta kultura prostě toho podniku. Ale v tomhle ohledu já si myslím, a to je vidět třeba i na tom projektu České spořitelny, že začínáme vnímat, že jako ta dobrá kultura toho pracoviště se vyznačuje i tím důrazem třeba na tu jakoby diverzitu nebo zohledňování potřeb různých těch skupin. A jako to upevnění v té společnosti, že prostě tohle je jako normální a že takhle se pozná prostě jako dobrý normální podnik. Na tom si myslím, že by se mělo pracovat. Ale jako myslím si, že tyhle diskuze jsou dobré, protože otvírají ten prostor, ale skutečně nějaké jakoby faktické politiky jsou v rukou prostě těch konkrétních firm nebo státu, který dává různé, a to si myslím, že v současné době vidíme ten pozitivní moment otevření třeba grantových příležitostí pro neziskový sektor v oblasti vlastně podpory třeba zaměstnanosti té skupiny 50+, že vidíme velké výzvy i z projektu Evropské unie, které se specificky zaměřují vlastně na tuhle skupinu. Čili tady je nějaká cesta, já myslím, že jakoby se otevírá a že já bych nebyla úplně taková jakoby pesimistická. Já si myslím, že jakoby vidíme řadu těch pozitivních kroků. Je otázka, jestli jdou rychle, jestli jsou všechny stejně efektivní. Ale myslím si, že česká společnost jako do určité míry reaguje na ty výzvy. Ale otázkou zůstává, jak rychle, jak efektivně. Ale myslím, že ta otázka možná směřuje na ty lidi, kteří jsou skutečně jakoby v tom sektoru, kde můžou něco měnit. Já jsem třeba, když jsem byl tázaný na kvóty, tak jsem schválně napsal provokativní článek Nechte trubce vyhnout, jako v tom smyslu, že ti lidé, kteří si neuvědomují ten pozitivní jako a vědecky jako dokázaný přínos třeba žen pro výkon a atmosféru ve firmě, tak ať prostě to, ať to vemou, nebo ať si nesou svoje důsledky. Ale když se podívám jako otec 2 dcer na to, jakým tempem třeba postupuje, řekněme, jaký jsou fakta a jaká je realita, tak to, aby Matilda a Ela měli šanci, řekněme, rovnoprávnou s muži, tak by to trvalo tímto tempem asi 80 let, což třeba můj pohled na ty kvóty jako docela jako mění a říkám si, jestli nějaký druh pozitivní diskriminace, kterou třeba zavedli v Norsku, jestli prostě někdy si ty chlapi nemusí zvyknout na to a nemusí jako být nuceni poznat, co je pro ně dobré. Jo. Obecně jsem proti jako násilným řešením, protože jsem zažil tady komunismus a asi si ta naše generace tohleto ponese sebou dál, ale mně se moc líbilo to, co říkala Veronika v tom, že diverzita nebo odlišnost je něco, co si myslím, že i díky odsunu třeba německé menšiny, tady ta naše homogenní populace jako vnímá jako strašnou komplikaci a ne jako příležitost. Ne jako něco, kde ta různorodost talentu, ta různorodost dovedností a zkušeností v podstatě dává možnost řešit většinou, když ty lidi jsou dohromady. A právě ty různý úhledy pohledu i třeba z toho vozíčku, který prostě dohlídne jenom sem a ne tam, ale zase vidí spoustu věcí z jiných perspektiv, které my nevidíme, tak často pomáhá právě k různorodosti toho řešení. A ta různorodost potřeb, ale i přínosů nakonec většinou dává to, co tady, o čem mluvíme, že je velice žádané, a to je inovace. A ty firmy, které mají tu diverzitu, které jsou otevřený, otázkou je, co je příčina a co je důsledek, ale zatím tam nacházejí ne kauzistiku, ale silnou korelaci v tom, že ty firmy, které jsou otevřeny různorodosti, tak jsou právě nakonec inovativnější a tím pádem i výrazně finančně výkonnější a zároveň se v nich ty lidi cítí dobře. Takže když se zeptáte někoho, kdo už tohleto má, tak on říká, no tak mi řekněte, ale proč ne?
Ta otázka je úplně takhle jednoduchá, jako proč to nedělat, když vlastně jsou všechny důvody pro to dělat. A když si vezmete jiné společnosti, které zdaleka nemají takovou jako homogenitu ve věku, v pohlaví, v národnosti, vyznání, my to tady máme vlastně jako hrozně jako jednoduchý. Ale tím pádem jako, je to vlastně i velký handicap právě k tomu, jakým způsobem jsme schopní, nebo lépe řečeno neschopní, vnímat ten přínos těch lidí, kteří jsou jiní a tím jsou vlastně zajímaví a přínosní. Já si myslím, že tohle je něco, na co si budeme muset trošičku víc zvykat a trochu se víc otvírat a vlastně v tom privátním sektoru nikomu, nebo nikdo nikomu nebrání v tom, aby se právě odlišil a stal se zaměstnavatelem volby právě třeba pro matky s dětmi, nebo obecně pro ženy, nebo pro třeba lidi staršího věku a aby, řekněme, díky tomu jako předběhl ty svoje konkurenty. Je to jedna z velice jednoduchých možností, jak se odlišit a jakým způsobem prostě nakonec ukázat, že je to sebe naplňující se předpověď. Možná na to, jestli chcete reagovat, vnímáte to, že vaše firmy se snaží víc vstříc, ať už matkám na mateřské nebo po mateřské, nebo lidem 50+, že je to nějaká konkurenční výhoda třeba v tom bankovním světě? Já jsem můžu mluvit bez toho, já budu mluvit hlas. Spoustu vysokoškoláků nás kontaktuje ohledně diplomek, ohledně stáží. Výhoda to je určitě obrovská. Nicméně to, jak to vzniklo a jak to ta firma vnímá, je pro mě stále s otazníkem, upřímně, protože moje představa toho, jak funguje firma, která má diverzitu jako naprosto samozřejmou součást sama sebe, k tým máme ještě hodně daleko. Je to proto, že Česká spořitelna má obrovskou historii, je tady spoustu lidí, jak říkal pan kolega Bobeník, který mají v sobě, zažili komunismus, mají v sobě takovou obranu proti čemukoliv různorodýmu a proti všem těmhletěm věcem a s tím bojovat je strašně těžký. Nebude to hned a my pořád hledáme způsob jak a jak už jsem říkala, je to strašně moc o vnímání. Proto hledáme způsob, jak o tom mluvit s manažery, kteří jsou vlastně tím jádrem té firmy, tím, kteří rozhodují o náborech, tím, kteří vlastně, když řídí porady, tak nějakým způsobem mluví, řídí svoje zaměstnance. A vlastně to je to jádro té celé firmy, tak je se snažíme, nechci říct vyškolit, ale mluvit s nimi o tom, co to vlastně všechno znamená a jaký výhody jim to přináší. Proto teď vlastně děláme třeba roadshow po regionech, budeme na všech poradách managementu, jak v Praze, tak v regionech. Za květen, červen máme nějakých 40 workshopů s nimi právě na téma diverzita, na téma flexibilní úvazky, o tom, co to znamená. A myslím si, že zhruba 2-3 roky bude tohle velký úkol pro nás všechny, aby jsme to vysvětlovali tak, jak to opravdu je. A na konkrétních věcech, protože jsme bankéři, jdeme o čísla, takže budeme teď dělat analýzu diverzních týmů. Konkrétně tým v Třebíči funguje, protože je diverzitní tým, nevím, v Humpolci, tam prostě je 5 mladých kluků, který prostě jsou, jakoby prodávají a jsou jako taky ty prostě a výsledky mají jiný. Takže jde to o konkrétní příklady, konkrétní srovnání plus manažeři, kteří mají konkrétní zkušenosti a budou schopni o tom mluvit z vlastních zkušeností. To je podle mě jediný, jak můžeme tu velkou spořitelnu, těch 10 000 lidí, aspoň nalomit to jejich přesvědčení o tom, že diverzita rovná se gender. A to je teď mým velkým cílem a velkým úkolem, ale krásným teda. A ještě než teda, tak už se tam hlásí jedna ruka, takže já už se nebudu ptát. Tak prosím, počkejte na mikrofon, prosím pěkně. Tam vzadu, jo, úplně. Dobré dopoledne, Linda Štucbartová, Business and Professional Women Association. I když jsem tu za asociaci, která podporuje ženy, tak já také vnímám diverzitu v tom širším kontextu. A chtěla jsem se zeptat, zda máte best practice ze zemí,
které řešily právě tu diverzitu komplexně, protože mně se zdá, že před chvílí jsme řešili ženy, teď řešíme 50+, za chvíli zjistíme, že už tu máme migranty a tak dále. A tím pádem, když vždycky se zaměříme na tu jednu kategorii, tak vytváříme, co se zná z vyjednávání, takzvaný zero-sum game. Jedni získají a druhý ztratí. Já to teď vidím, když působím v korporacích a vedu některé tréninky pro ženy, že dost často muži říkají, a co teda jako bude pro nás? Oni to právě nevnímají jako přínos pro jednu skupinu, ale na úkor sebe sama. Takže jestli můžete jak si říci příklad nějaké země, která to řešila opravdu v komplexu, protože já předtím, než jsem odešla do BPVA, tak jsem působila ve Škoda Auto a tam to opravdu bylo vidět i ty národnosti. Ve Škodovce dneska působí 40 národností, takže jsme měli nejen gender, nejen věk, nejen stárnoucí podnik, nejen odlišné fyzické schopnosti, ale právě i ty národnosti. A potýká se s tím ta firma stále. A ještě jednu připomínku ke kvótám. Ve skandinávských zemích mají kvóty nejen pro ženy, ale i pro muže, což je zajímavé, že oni si tam sledují různé segmenty a to si myslím, že je něco, co by zase pomohlo, protože u nás se mluví o přefeminizovaném školství a tak dále, takže třeba jsem slyšela příklad od norské velvyslankyně, že když zjistili, že mají příliš mnoho žen veterinářek, že jim to připadlo nevyvážené pro to odvětví a do jisté míry nezdravé, takže tam ty kvóty fungují opravdu na obě dvě strany. Zase tak, aby ta diverzita byla maximální. Děkuju. Tak se to někdo obecně ano, když se bavím s generálními řediteli, tak většinou to vidí jako válku pohlaví. Jo, to bohužel to tak... Pardon. A my se snažíme i, když se nás ptají na náš názor, tyhle komponenty té diverzity právě dát daleko šířeji a zamontovat je už do těch vzdělávacích a rozvojových programů, které už ty lidi mají, proto aby to vnímali jako něco přirozeného, jako něco dobrýho a dát tam právě konkrétní příklady z té firmy, kde to funguje. Pravda je, že třeba ta otázka žen managementu, když McKinsey udělal studii o tom, jakým způsobem to třeba vypadá v Čechách a dali jim, řeknu, tvrdá data o tom, jak ty firmy, které mají větší inkluzivitu, že jsou výkonnější, tak to byla jeden ze způsobů, jak byli schopni vůbec tu debatu jako začít a otevřít se tomu tématu. Takže pro současnou změnu je potřeba ukázat pozitivní faktická analytická data, aby ty managementy, které jsou zvlášť firmy, které jsou obchodované na burze, které vlastně reportují čísla čtvrtletně, tak mají pocit, že vlastně nemají čas se zabývat něčím dlouhodobým, jako je diverzita. Jako i to, co říká Veronika, je toho jako příkladem, že mají pocit, že nejdřív do toho musí dát hrozně jako dlouhé peníze, než to začne mít nějaký efekt. Nenutně je to tak, ale dokud jim neukážete nějaké příkladové studie, dokud jim neukážete jakoby business plán toho, kde se jim to začne vracet a tyhle ty věci, protože protože musí být multiparametrické a multidimenzionální, tak samozřejmě nejrychleji nebo nejhůře se mění percepce, to vnímání těch lidí a nejhůře mění ty postoje. Takže to opravdu trvá dlouho a když k tomu je skeptické to vedení a nechce do toho ty peníze dát, tak pochopitelně, jak chcete změnit zbytek té firmy. Čili když nemáte commitment toho top managementu, který je podpořený infrastrukturou a měřením těch věcí a určitým jako vymáháním některého typu chování, tak se vám to opravdu nezmění. Ještě než začnete reagovat, tak vám tam vsunu ještě jeden dotaz, protože vy jste na burze a chci se zeptat, jestli je to drahé teda být takhle diverzifikován věkově. Jestli s tím má firma nějaké vedlejší nebo vysoké náklady, protože to je celkem asi důležitá věc. Ale jinak samozřejmě řekněte, co máte na srdci ještě.
Děkuju. Já bych chtěl zareagovat na ten dotaz. On se sice ptal na zahraniční zkušenosti, pokud vím, ale já bych to zkusil dát z toho našeho prostředí. My momentálně máme rozjetý projekt, v rámci kterého se snažíme nějakým způsobem mapovat tu situaci u nás ve skupině a na základě toho mapování s něčím přijít. A musím říct, že jsme dělali teď takový hloubkový průzkum mezi vybranými zaměstnanci napříč celou skupinou. Měli jsme skutečně ten statistický vzorek propracovaný, aby tam byly ženy, aby tam byli muži, vedoucí, manuální, staří, mladí. Prostě skutečně byl to vzorek, který odrážel tu skupinu a tu její strukturu. A je zajímavé, že na otázky, nebo když byly dotazováni na otázky třeba diskriminace z titulu věku nebo diskriminace žen nebo tady tyhle ty věci, tak říkali, no to snad u nás ani neexistuje. A my se snažíme ty zásady jakoby dodržovat a snažíme se pracovat skutečně v té požadované šířce té diverzifikace, ale ta firma to vevnitř tak nevnímá a možná nastal čas na to té firmě vlastně ukázat, co se všechno dělá. Jo? Ta firma akorát cítí, že to přece u nás neexistuje, ale vůbec neví, co pro ty lidi vlastně ta firma dělá. Takže momentálně se připravujeme na nějaký program komunikace ke všem zaměstnancům. A to, co chci říct, je, že jsme zjistili, že není dobré se zaměřovat jenom na otázku genderu, nebo jenom na otázku starých, mladých, nebo na otázku, já nevím, jaká ještě může být age managementu, ale prostě ty věci stejně se tak různě mixují do sebe, že mnohdy máte problém říct, jestli ten nástroj padá do skupiny age managementu nebo podpory žen nebo té genderové vyváženosti. Takže stejně nakonec přijdete na to, že se musí komunikovat ten program v celé šíři a ne jenom to zaměřit a zafokusovat třeba na ten souboj pohlaví nebo válka pohlaví, že? Nebo takhle to tady bylo. Viděl, že si to Robert psal, určitě to bude někde v článku jeho. Takže ano, ta snaha je to snaha spíš než jakoby potřebou těch lidí, kteří v té firmě jsou, a je to spíš obecná nějaká atmosféra a práce toho managementu se snahou prostě možná to ještě víc ozvučit a dát tomu nějaký rámec. Takže to je jenom odpověď. A jestli je to drahé, teďkom záleží nástroj od nástroje samozřejmě. Já už jsem tady byl vyzvaný, Honzo, ať řeknu, proč je to drahé, třeba proč jsou drahé krátké úvazky. No, kratší úvazky jsou drahé, protože máte 2 zaměstnance a musíte mít 2 počítače, 2 přístupy do systému, 2 židle a ono to všechno stojí, že dneska se všechno přepočítává na peníze, i kartička vstupní stojí něco, že ta zaměstnanecká. Takže když to takhle všechno spočítáte, tak je to dražší, ale zase na druhou stranu já si myslím, že je to potřebné třeba zavádět ty kratší úvazky, zejména u nás, kde my je využíváme opravdu v minimální míře, ani radši nebudu říkat nějaká čísla z téhleté oblasti a my sami víme, že prostě tou cestou musíme jít a musíme to udělat. Já nevím, třeba, protože nám stárne ten personál, tak se snažíme hledat mladé. U nás mladý absolvent v podstatě musí projít svým způsobem nějakou praxi, aby mohl dělat tu práci v tom rozsahu jako normální standardní zaměstnanec. A když vezmu třeba elektrikáře, který dělá na sítích, tak v podstatě 2 roky je to člověk, který když vyjde ze školy, ze střední, s maturitou, tak 2 roky nemůže vykonávat tu práci v plném rozsahu. Pořád je to absolvent, praktikant, jak chcete. 2 roky musí se připravovat. Příprava jednoho takového člověka, kterého 2 roky máte ve firmě, když jsme si ji vyčíslovali, tak přijde na 500 000. A to do toho započítáváme tržby, protože on postupně, jak se seznamuje, tak samozřejmě nějaký výkon má a ten je nějakým způsobem naceněný jako tržba. Takže když vezmu ty náklady, co mě stojí ten člověk za ty 2 roky a odečtu ty tržby, tak pořád je to rozdíl 500 000. Takže některé věci stojí.
ale některé věci nestojí nic, než jenom to úsilí, ten entuziasmus, namotivování těch lidí. A znovu já souhlasím tady s Veronikou, že prostě otázka manažerů a jejich uvědomění, a teď vůbec nemyslím i ty top, protože tam bych to bral jako samozřejmost, ale těch na té střední úrovni anebo na té základně, tak to uvědomění manažerů tam je strašně důležité a bez toho to prostě my můžeme vyhlásit programy, jaké chceme a nástroje vymyslet podobně, ale pokud to oni nevezmou za své a nezačnou tak pracovat, tak prostě to bude jenom zase jenom skořápka, jenom bublina. Je prostě potřeba pracovat s těmi lidmi, aby si ty věci uvědomili a dávat jim ty příklady a vysvětlovat, proč je to dobře. Já jenom rychle, tím, že se řeší jedno téma, tím, že Spořitelna řeší diverzitu už od roku 2008, tak jsme si vyzkoušeli na vlastní kůži, že tohle opravdu nikam nevede. A způsobuje to potom ten nešvar, že diverzita rovná se gender a celý se to zamotá a úplně jde to jiným směrem, než bychom chtěli. Takže teď cílem je na základě vlastní zkušenosti vysvětlovat diverzitu jako takovou na jednoduchým příkladu, což je ten filharmonický orchestr, který jsem říkala, vysvětlovat to na konkrétním příkladě, jak funguje pobočka, co znamená diverzitně složená pobočka, jaký to má přínosy, konkrétní čísla. My třeba McKinsey u nás se úplně neujalo studie, když jsme byli teda na boardu, tak tam ano, my jsme na boardu představovali cíle CRD, co s tím Spořitelna bude dělat. Bylo to zajímavé. Dva boardovci, kteří přišli ze zahraničí, tak tomu jsou velmi příznivě nakloněni. Ostatní, kteří jsou v České republice již dlouho, tak tomu neodporují pouze. Nicméně náš generální, když se to poslouchá, tak říká, no, když se nad tím zamyslím, být to já a 4 ženy jsem pro. Takže to je tak jako zábavnost ohledně toho, takže McKinsey nám fungovalo na boardu, ale níž ne, protože chtějí vidět konkrétní čísla, co to pro mě, pro spořitelný tým znamená přímo konkrétně ve spořce. A ještě jestli je to drahý, my třeba ohledně, teď jsem říkala, že jsme připravili metodiku na flexibilní formy práce, tomu předcházel gender audit a business case, kdy jsme počítali, jestli se to vyplatí a výrazně se to vyplatí ve 100 000. Takže tam určitě ano. Co se týká třeba OZP a jejich zaměstnávání, tak tam taky ten přínos finanční je velmi, velmi významný. To znamená, co ta diverzita přináší finančně, je daleko víc, než co stojí. Ten náš budget a ty náklady s tím spojený jsou výrazně nižší, než to, co to může přinést, když to bude fungovat správně, což se postupně ještě učíme. A cílem naším je k tomu jednomu tématu ještě v tuhle chvíli to je vnímaný jako já musím, teda diverzitu jako akceptovat a neměl bych úplně jako být proti. A cílem je, aby to bylo já chci, protože chápu ty přínosy, já to chci. Tak doufám, že se tam dostaneme. Já bych možná odpověděl ještě Lindě Stutzbartové, že jsme se vlastně vyhli přímé odpovědi na její otázku. Co si myslím, že funguje, nebo kde jsou nejodvážnější a kde se nebojí s tímhle trochu i experimentovat, jsou právě severské země. A myslím si, že tam je taky relativně homogenní populace s tím, že tam před časem přijali relativně hodně odlišné, nebo velkou skupinu odlišných lidí, buď z Afriky, nebo třeba z Asie. Takže tam to zžívání a ta různorodost je docela jako ve velkém kontrastu, ale myslím si, že i díky tomu se to učí rychlejc a zvykají si na to. Já jsem žil 4 roky v Americe, takže ty anglosaské země jsou mi blízký, ale ne všechny věci, které tam jsou a trvaly tam a zvykali si na sebe 2 století a je tam prostě tradice těch generací imigrantů, tak není úplně vždycky a hned 1:1 implementovatelná jako u nás. Jako možná Británie je trošku bližší, protože tam i v rámci EU přišlo relativně hodně lidí z Polska, z Česka, Slovenska a ta novodobá zkušenost jejich je podle mě docela relevantní k tomu, jakým způsobem si z toho můžeme brát případně jako pozitivní příklady, jak byli schopní integrovat a jak pro tu ekonomiku třeba ty lidi různých kultur a různého věku byli schopní relativně rychle zaintegrovat pro svůj vlastní benefit, je něco, co myslím, že by bylo hodno jako naší pozornosti.
ještě jenom, Lindo, ty to určitě víš, ale teď vlastně nová trendy témata v diverzitě jsou GLBT, což je skupina gay, lesbian, transgender, bisexual, a nová skupina jsou singles. A uvažuje se o další skupině vlastně podle příslušnosti k politickým stranám. To je podle mě důvod. Jednak je otázka, kam až to může vést, pak jakože jsem blondětá, modrooká, tak budu diskriminovaná, pak třeba někdo, kdo je silnější nebo prostě má krátké vlasy. Já si myslím, že tohle je právě důvod, proč nemá smysl a je fakt špatně věnovat se jednomu tématu. Je dobře, že se třeba dneska bavíme o jednom tématu, ale diverzita nebo ta různorodost by se měla komunikovat jako celek, právě proto, aby nás to nezavádělo k tomu, že pak se budeme věnovat hloupostem. Děkuji. To se opravdu někdy děje, že se chystají kvóty, kolik gayů a lesbiček musí ve firmě? Ještě 10 minut, ptejte se. Ano, jistě. Počkejte na mikrofon, prosím. Němcová Lidmila. Já, jestli dovolíte, budu mít malý komentář, ale mám i otázku. Já jsem předsedkyně Společnosti pro etiku v ekonomice České republiky a spolupracuji s Českou manažerskou asociací, takže o této problematice malinko vím. A tady bych si dovolila navázat na pana Bubeníka, který hovořil o tom, že vlastně tady ta celá problematika přináší benefit firmám. Vy jste o tom také hovořil a podobně. Mně to připomíná podnikatelskou etiku, kdy, podíváme-li se do nejrůznějších teorií, a zkracuji, jsou tam dva přístupy. Jeden přístup, ano, já to dělám proto, já budu etický proto v té firmě, že mě to přinese, že ušetřím ty následné dodatečné náklady a bude to velký profit. Můžu si to spočítat. A na to mě budou slyšet manažeři. Ano, já uspořím, já to budu dělat. Ale vedle toho máme i přístup, dejme tomu, humanitní, o kterým vy tady vlastně hovoříte, ale nikdo jste to nepojmenoval. To znamená, že pracuji s lidmi, že já tam mám člověka a já nechci, aby mi z těch čísel vymizel člověk a já budu jenom počítat a tak dále. Čili my se nesmíme bát říci, ano, my pracujeme s lidmi, my jsme společnost složená z různých věkových kategorií a my nechceme, aby jedna kategorie byla diskriminovaná, zatlačovaná, aby uvažovala třeba o eutanázii a tak dále. A druhá kategorie, my mladí, krásní, silní, výkonní, energičtí a tak dále, hurá vpřed a my tu republiku zachráníme. My vidíme, a teď se dostávám k tomu druhému, a to je intergenerational cooperation, čili mezigenerační spolupráce v České republice. Já jsem nedávno četla statistiku, kde v České republice ta intergenerační spolupráce je nejhorší v Evropě. Za námi údajně jsou Maďaři. Já musím tu statistiku najít a já se domnívám, že je to pravda. Tady předkládáme ty nejlepší praxe, best practices, jak by to mělo být, jak si to všichni představujeme ideálně. Ale protože pracuji s manažery, pracuji s lidmi, tak vím, že na tom půjdu-li dolů, tak vidím, že ta situace, jak o ní hovořila tady paní kolegyně na začátku, že ta diskriminace existuje, lidé to vnímají a zvláště ženy, protože se tím také zabývám, po 45, nejenom po 55, ale 45, kdy už přichází i různé zdravotní problémy, rodinné problémy a tak dále, problémy s dětmi, ale i s rodiči a podobně. Takže ta situace není dobrá. My jsme takový předvoj, nebo my něco děláme, ale situace v České republice není dobrá. Není dobrá ani se seniory, když budete mluvit s nejrůznějšími představiteli, kteří se zabývají stárnutím, tak vám říkají, že tady je časovaná bomba, že na to nejsme připraveni, tak si to musíme takto říct a není připraveno obyvatelstvo. Já si kladu otázku, a tu bych kladla i vám, já osobně si kladu otázku, i naše společnost, co tedy dělat, abychom změnili vnímání starších lidí už 45 plus v naší společnosti. Děkuji. Já si myslím, že to začíná prostě v rodině. Když nejste schopný mít funkční rodinu a nejste schopný ukazovat dětem jako
jakým způsobem je zajímavý mít zkušenosti dědy a babičky, a nejenom rodičů, a tak jako jak potom ty děti to mají nějakým způsobem jako vnímat v trošku širším a vzdálenějším kontextu. Takže tohle to si myslím, že je něco, vždycky ta košile bližší než kabát. A mému tátovi bylo před pár týdny 80, nejmladší dceři budou 2 roky. Já si myslím, že to dávat je dohromady a nějakým způsobem sdílet tu paměť a ukazovat to, jakým způsobem se dělíme o tu práci a jako o tu radost i starost je prostě ten základ. Když tohleto, a to je něco, co můžeme ovlivnit každý z nás. Jako na tom celospolečenském měřítku si myslím, že můžeme chodit dobrovolně se sdílet ty zkušenosti a názory, jako to děláme dneska my a případně v nějakých neziskovkách, ale a tlačit případně potom jako voliči nebo jako lidi z nějakých zájmových skupin na to, aby se to změnilo celoplošně. Jo. Já jako jiný zázračný recept osobně nevidím. Já bych určitě souhlasila s tím základem v rodině, nicméně a myslím, že jsou tady i nějaké jako celospolečenské problémy, jako je třeba mediální reprezentace seniorů, či absolutní neviditelnost seniorů v médiích. Pokud se v médiích objevují, tak se objevují především jako oběti trestných činů nebo v rámci té demografické paniky právě v kontextu té hrozby, co se stane, až tady bude tady tolik těch seniorů, až nás všichni zaplaví. Čili to je jeden prostě z faktorů, kde si myslím, že je nějaká mezera. A i ty příklady, to zní jakoby směšně, dobré praxe těch jakoby konkrétních životních osudů, že prostě tady chybí i nějaké rolové prostě modely, prostě ukazování nějakých jakoby pozitivních obrazů prostě seniorů. A další věc je třeba věková segregace, to, že prostě tady nejsou prostory, kde by se ty generace v tom jakoby volném čase scházely. Čili máme univerzity 3. věku, kde se vzdělávají jenom seniori a pak máme zase prostory, kde se vzdělávají jenom mladí a máme volnočasové prostory, kde tráví svůj čas jenom seniori a kde tráví jenom mladí lidé, čili i prolnutí prostě nějakých těch jakoby prostorů na úrovni toho běžného života, že to nejsou prostě oddělené světy, ale že prostě ty lidé mají spolu dost věcí společného. Čili to jsou jenom jako pár věcí, které mě jako v tomhle kontextu napadá. Prosím, mikrofon. Já jsem Dana Štajnová, předsedkyně Krajské rady seniorů hlavního města Prahy. A mimo to vedu velké centrum celoživotního vzdělávání, které je mezigenerační. Ale já to vnímám, všechno to, o čem si tady dnes povídáme, v takovém širším společenském kontextu. Jsem nesmírně potěšená tím, že ten top management ve firmách stárne a jako cítí, že jsou ještě plní síly a nechce se jim logicky odejít, a to vnímám jako velice pozitivní faktor, a který bude ovlivňovat vývoj u nás, že jo, vůbec v té ekonomické oblasti. Ale já bych chtěla hovořit právě o té solidaritě, o které se zmínila paní Marhánková, a o tom, že hlavně tedy je tady velký problém nízká porodnost, dlouhodobě nízká porodnost, že my do budoucna nebudeme mít dostatek lidí produktivního věku. A když si uvědomíme, že nám stárne populace a že ne všichni stárnou tak, že budou potřebovat prostě nějaké služby, zdravotní, sociální služby, ale že zhruba 85% těch starých lidí nebo těch starších lidí mezi, řekněme, tou 65 a 80 jsou schopni ještě pracovat. Ale ne každý má to štěstí, že nastoupil do ČEZu, odkud se nikdy neodchází, a mnohdy pracují ve firmách, které třeba zaniknou nebo prostě už o ně nemají zájem. A takže si myslím, že řešením by bylo, kdybychom vytvořili profesní vzdělávání pro schopné seniory, kteří by mohli pracovat profesionálně a za peníze, ne na dobrovolnické bázi, protože důchody jsou u nás nízké a oni si potřebují přivydělat, aby mohli pracovat právě v té oblasti péče o seniory. A protože třeba nebudou mít dostatek fyzických sil, aby přesunovali, že jo, pacienty z postele na postel, ale mají tu životní moudrost. Je tam ten lidský potenciál,
který prostě mnohdy chybí a mnohdy ten zdravotní nebo sociální personál na to ani nemá čas, protože musí sledovat různé standardy kvality a prostě už jim tam nezbývá čas na to, aby si s těmi lidmi také popovídali, že jo? Aby prostě zaplnili tuhletu mezeru, která je tam strašně hmatatelná. Takže si myslím, že tady by se vytvořil obrovský prostor pro mnoho a mnoho lidí, kteří by mohli pomoci vyplnit nebo dostat ta pracovní místa, která dnes ještě jakoby vlastně neexistují, protože jsme si neuvědomili, že vlastně jsou takovýhle lidé strašně moc zapotřebí. A když si uvědomíme, že máme tolik případů Alzheimer, nebo ne Alzheimerovi, vůbec demence, že jo, a že vlastně pořád ji neumíme léčit, a že dnes dochází se k závěru, že na to hledíme špatně, protože vlastně když už se projeví symptomy, tak už se skoro vůbec nic dělat nedá. Takže musíme myslet i na to, že budeme potřebovat právě lidi v téhleté oblasti a myslím si, že tam je obrovská příležitost právě pro ty schopné seniory, aby ta společnost jim tuhletu příležitost dala, aby jim podala ruku. Děkuji. Já také děkuji, ono je to vlastně hezká tečka za naší debatou, protože to otvírá de facto téma toho panelu číslo 2, seniori jako rostoucí kupní síla, ale také jako objekt nějakých podnikatelských příležitostí v tom pozitivním slova smyslu, třeba péče o staré a přestárlé a tak dále. O tom tady bude řeč v té další části. Stejně tak myslím, že by se dalo dlouho debatovat o tématu seniori jako velká politická síla, protože zatímco jsme tady před časem měli pana Kremličku, který jídl brouka, ale do sněmovny se nedostal, tak si myslím, že za 20 let nějaká seniorská strana jako bude mít určitě dveře otevřené. Takže těch témat je velké množství. Já poděkuju účastníkům tohoto panelu, myslím, že to bylo velmi zajímavé, takže díky všem za účast. Díky za váš potlesk. A ještě jedna důležitá věc, tady v té debatě nebo i v té debatě před touto debatou zaznělo, že mladý člověk si těžko představí to, jak se žije člověku, kterému je 70 a více, ale ono se to dá celkem snadno zjistit, nebo nevím, jestli snadno, ale dá se to zjistit, protože existuje něco jako oblek třetího věku, který simuluje fyzické změny spojené se stárnutím. A měl by tady být pan Martin Linhart, ředitel vnější komunikace z Ford Motor Company, je tady. A měl by tady mít dokonce nějakého figuranta, který je mladý, zdatný, schopný a tak. A časem se promění tady v jistě schopného, ale starce. Tak jenom jestli vysvětlete, jak se to prosím stane. Je to tak, takže na úvod dovolte, abych vás pozdravil jménem společnosti Ford Motor Company SRO, což je český importér vozů Ford. Já tam pracuji na pozici, která se jmenuje ředitel vnější komunikace. Moje jméno je Martin Linhart, kolega Petr Fúzák. My vám chceme říct něco o tom, jak se automobilky, nebo zejména tedy Ford, vyrovnává s tím, že populace a zejména řidičská populace stárne, což vyžaduje jisté změny v designu a v konstrukci vozů. Ale představit si to, jak starý člověk nebo starší člověk, jak v tom autě se bude pohybovat, jak bude dosahovat na různé ovládací prvky a tak dále, není pro mladého konstruktéra úplně jednoduché. Takže po přestávce vám předvedeme něco, čemu říkáme oblek třetího věku a co tady z toho našeho kolegy Petra Fúzáka, mimochodem Petr 29 let, aktivní sportovec, dělá florbal, tenis, posiluje, nemá žádné zdravotní problémy, podívejte se na něj. Takže co z něj za asi 20 minut udělá méně pohyblivého člověka ve věku asi 75 let. Co jsme ti neřekli, je tam potřeba nějaký drobný chirurgický zákrok, ale to půjde rychle a krve bude málo. Neboli to vám všechno ukážeme po přestávce. Zatím děkuji za pozornost.
Budeme se těšit, samozřejmě ta přestávka tady následuje teď. Prosím, kdybyste, pokud máte samozřejmě zájem o pokračování té debaty, přišli zpět ve 12 hodin. Teď je tady přestávka na kávu. Jakub Klepal už naznačil, že v souladu tedy s tématem dnešního jednání tady, nebo dnešního povídání, je tady stará garda kuchařů a cukrářů České republiky, takže to občerstvení je od nich. A ještě zajímavá zmínka, tito zkušení pánové a dámy se rozhodli, že poučí i některé mediální hvězdy a proto vaří, nebo byli vařit z Kluky v akci a 17. května to bude v České televizi, tak se na to podívejte, jak staří pardálové učí ty mladé. Tak zatím dobrou chuť, děkuji za pozornost a těším se na zestárnuvšího kolegu z Fordu a na další debatu. Díky.